Dobrý den, milé pletařky a háčkařky, jmenuji se Kateřina, znáte mě pod nickem Katrinkola a ráda bych vám představila novinku v našem sortimentu. Novinku, která je velmi zajímavá svým složením. Jedná se o příze firmy Woolaf, je to italská firma a ta italská firma vyrábí velký sortiment různých přízí, ale krom jiného vyrábí tady tyhle ty krásné příze, které tady mám pro vás nachystány a jsou to příze právě díky tomu složení velmi zajímavé. Začneme tady touhletou přízí, která mě velmi zaujala a hned mě napadl takový projekt, že si z ní udělám takovou velmi jednoduchou vestu s páskem. A je to příze, která má složení takovéto úžasné, a to 50% jak a 50% vlna. Jedná se o merino vlnu a ten jak, to je zvíře, které asi dobře znáte ze školy, jsme se o něm učili, takový chlupatý, hnědý, žije v Mongolsku a je tam vystaven prostě takovým povětrnostním vlivům, že obrůstá strašně krásnou hustou huňatou srstí a je to nejteplejší a nejhřejivější vůbec rouno a tím pádem i příze na světě. Takže příze tady z tohohle jaka a s přídavkem merino vlny je prostě abnormálně hřejivá. I v případě, že není vyloženě tlustý ten svetr, tak i tak třeba čepice z takovéto příze bude vynikající i do vyšších poloh, nebo kdo bydlí na horách, tak určitě tady tohleto užije. Je to příze, která vidíte, že je v takovémto krásném přírodním tónu, těch odstínů je několik, ale všechny jsou takto přírodní. Jsou od hnědé po béžovo-hnědou, šedo-béžovou a všechny ty odstíny najdete samozřejmě na webových stránkách a na e-shopu www.katrincola.cz. Já jsem tady upletla vzorek. Ten vzorek je pletený na jehlicích číslo 4. Oni tady doporučují 4,5, ale já jsem zvolila tu čtverku a myslím si celkem, že ta čtverka tomu vyhovuje, ale jde samozřejmě o to, jaký projekt přesně chcete z té příze plést. Ta příze se prodává v takovýchto 25-gramových klubkách, balení je po 10 kusech, zatím tu přízi, protože samozřejmě díky tomu krásnému složení je trošku dražší, tak budeme mít na objednání a věřím, že brzy už ji budeme mít i skladem v plné barevné škále. Takže to je první příze, která se mi tady velmi líbí, má takový trošku rustikální vzhled, můžete se podívat, že není úplně taková klasická unikolor, ale jsou tam takové jako by, nevím, puntíky, nebo jak bych to řekla, zkrátka ten úplet je opravdu překrásný, já jsem z něho naprosto nadšená a ta měkost je, ta příze ani nehryže, ani nekouše, je prostě měkoučká, nádherná, myslím si, že by byla i velmi vhodná třeba na svetříček pro miminko do kočárku, prostě absolutně můžu doporučit, protože není vůbec kousavá. Samozřejmě Italové velmi dobře zpracovávají, umí pracovat s vlnou, takže krásná příze. Další příze, na kterou jsem byla velmi zvědavá, tak je tahle ta příze od stejné firmy. Dnes si představujeme všechny příze od firmy Woolaf italské a tady máme Eco Kašmír. Vidíte, že je to 100% kašmír. A tady ta příze má takový zvláštní příběh. Ona se vyrábí takovým způsobem, že dávají dohromady kašmírové svetry z různých výprodejů nebo v podstatě bychom řekli dnes second handu, tak kašmírové svetry ze 100% kašmíru, aby samozřejmě se nějakým způsobem zpracovaly, protože třeba už není módní vzor, střih nebo barva nebo prostě neprodalo se zkrátka a ty tu vlnu potom z toho svetru zpracujou v podstatě takovým způsobem, že z ní udělají potom následně novou přízi. Takže, ale nejsou to, prosím vás, aby možná jsem se špatně vyjádřila, to není příze z nějakých obnošených hader. Je to z nových výrobků, které se ale neprodaly v té sezóně a potom už nevyhovují nějakým
z nějakého důvodu tomu trhu. To znamená, je to dodáváno od výrobců kašmírových svetrů a znovu zpracováváno do příze. Ta příze je vícenitka, která se, když se na to podíváme, když bych ji takhle trošičku rozmotala, tak ona se skládá z několika nitek. Ty nitky nemají úplně stejný odstín, takže ta příze potom v tom výsledném úpletu dělá takový melírek, jakoby. Ta příze je taková zvláštní svojí strukturou. Na omak je taková pevnější, není to nějaké úplně měkoučké, ale není to samozřejmě kousavé kašmír nekouše, takže je jemná. Ale jde o to, že je poměrně pevná, což je v podstatě velmi dobré na vytváření oděvu, které chceme běžně užívat, a ona nebude žmolkovat tím pádem, protože to zpracování je takové velmi, velmi zajímavé. Čekala jsem, že bude úplně jiná, a překvapila mě a moc se mi líbí. Myslím si, že takováto příze na svetřík by byla třeba do kanceláře nebo někam prostě na nějaký parádní svetřík by byla velmi pěkná. Opět je v takových přírodních odstínech, protože tahle ta řada vlastně těch přírodních přízí s vysokým obsahem přírodního materiálu, nebo tady v tomto případě se 100% přírodním složením, tak Italové zvolili do té kolekce právě takovéto přírodní velmi oblíbené barvy samozřejmě, protože jsou neutrální. Takovýto svetřík můžete mít k jednobarevným šatům, k černým nebo i k barevným. Je to celkem jedno, protože to je naprosto neutrální barevnost. Tak a tady mám třetí novinku, z které jsem naprosto nadšená, a hned ten první balík, který jsem si na zkoušku nechala poslat, tak si prostě nechávám, protože z ní musím něco uplést. Ještě přesně nevím co, ale to samozřejmě vymyslím. Tady jsem upletla vzorek, který tentokrát není jenom hladkým lícovým žerzejem, ale tady jsem použila i brioš, protože si myslím, že na brioš bude velmi krásně se hodit ta příze. Ta příze se jmenuje Kašmír Fine a má složení tentokrát, tady ukážu, jestli to bude vidět, tak složení je 63% Merino Extra Fine, 27% kašmír a 10% polyamid. Ten polyamid je proto tam, aby tu přízi trošičku podržel, a ona je takováto zvláštní. Je to vlastně dutinková příze, taková dutinka z řetízku. A je to klubičko, i když je takové napufnuté, a viděli jste, že proti těm ostatním klubičkům poměrně veliké, tak i přesto je 25-gramové. Ta příze je totiž tak lehoučká díky tomu zpracování a díky tomu, že je to vlastně takováto nitečka upletená do té dutinky, že vlastně ten výrobek z ní bude naprosto lehoučký. To znamená, když si uděláte i poměrně velký a objemný nákrčník, tak bude strašně krásně lehký a je to opravdu takové peříčko. A je to měkoučké z těchto tří přízí, je úplně nejměkčí a například i pro děti vhodná právě tato příze. Díky obsahu toho kašmíru a merina bude velmi vhodná a vřejivá třeba na nějaké dětské dečky, které jenom to děťátko přehodíte a ono bude přikryto krásnou teplou přízí a přitom úplně lehoučkou, ani ho neucítí. Na dětské oděvy se určitě tato příze velmi hodí. Myslím si, že se hodí i právě na svetříky, ale v tomto případě díky tomu, že je opravdu jemňoulinká, tak spíš na svetříky, které budete nosit příležitostně, nebo na takové, které vyloženě třeba nešoupete rukávy po stole v kanceláři, protože to by ta příze určitě a ten výrobek trpěl. Ale na cokoliv, co je na hlavu nebo okolo krku, je ta příze naprosto úplně úžasně vhodná a moc se mi líbí. A právě asi nákrčník nebo něco takového si z ní upletu. Ta příze opět v takovýchto jemných přírodních tónech, zase celou barevnici a nabídku najdete na našich webových stránkách www.katrincola.cz. Rozhodně tady od této firmy, která má velmi široký sortiment, tak začneme objednávat. Moc se mi líbí jejich příze. Mají příze klasické, 100% merina, ale mají i takové módní příze, samozřejmě Italové, takže jsou tam i příze například z flitry, nebo jsou tam příze s přídavkem lurexu, takže to postupně budeme všechno samozřejmě do toho sortimentu zařazovat a myslím si, že jsme našli firmu, která nám bude velmi dobře s námi spolupracovat. Takže
Všechny tyhle ty příze zatím na objednání, do budoucna určitě v sortimentu budou a rozhodně je doporučuji, protože je to naprosto nádherný přírodní zázrak a málo která firma vyrábí v takhle velkém procentu kašmíru, jaka a podobně. Prostě ty příze jsou opravdu velmi unikátní. Takže doporučuji, budu ráda, když toto video budete sdílet na Facebooku nebo na jiných sociálních sítích, aby se o tom dozvěděli i vaše známé pletařky a určitě mě tím podpoříte v natáčení dalších videí. Moc se na vás těším. Naschledanou.